Rozhodli jsme se s kapelou, že máme tak úplně úžasný název kapely, že by byla strašná škoda o něj přijít. Tak jsme si říkali, protože jsme slyšeli o několika aférách různých kapel, u kterých je strašná tahanice o názvy, že je dobrý nápad si ten název nechat registrovat. Jediný problém je, že my vůbec nevíme, kde si to nechat registrovat, ale Jirka tady dostal od našeho manažera kontakt na člověka, který je spjatý s muzikou po celý svůj život. Je to největší hvězda český populární scény a ten člověk se jmenuje. Jmenuje se Karel Gott a jelikož máme adresu, tak se jdem podívat, zazvonit a zjistíme víc. Slyšeli jsme, že Karel je zdělný, jenom prej na ně teďko ve svý vile i přebývá v bytě, aby zamezil popularitě svojí, aby byl trošičku v klidu a slyšeli jsme, že to je tamhle někde. Tak tam zazvonit a doufáme, že bude Kája doma. Tak jdem. Potkali jsme lokální lidi, který prý ví, kde bydlí. Chlapi, nevíte, kde bydlí teda ten Karel Gott? Jo, ano, tamhle za rohem, tamhle, tamhle jak vidíte. No, jak jsou ty potraviny, tak nahoře. Ano, super, to super. Tam bydík moc, děkujeme. Se dobře a čau. Čau, ahoj. Ať se daří. Tak tohle by měly být dveře Kaji Gotta, jak vidíte, je to krásně zamaskovaný. Vůbec to nevypadá, že by tady bydlel nějaký slavný zpěvák. Je tam Gott napsaný? Jo, tady, dobrý. Tak jo, je tam Kája, už jsme u něj. Kájo, pojď, doufám, že budeš doma. Kájo. Nic. To možná bude manželka, no, když si nebude ve škole. Počkej, jestli funguje zvonek, no, tak nějak nezvoní. To je fakt. A tam Kája má dobrý uši, ne, tak to zkusíme. Kdyby měl být někde tamhle nahoře. Karle! Kájo! To jsme my, maniak! Kájo, já jsem tvůj fanda! Hej, debil. Kájo! Karle! Tak asi nic. Asi nic teda, Kája. Kája tam asi není, tak možná... Tak co, to je těle? Asi není doma, no. Ty zavolám manažerovi, jestli nevíš. Ale já bych, člověče, já bych se ti přiznal. Tak já možná jako venka mám jít, ale protože mě říkal kámoš, že to jednou dělal a myslím, že mi právě na hru si pamatuju, že vím, který místo by to mohlo být. Já bych to zkusil. Jdem jo, tam? Jdem. Tak jdem. Tak tohle je to místo. Já si myslím, že to je ono, když se podíváte, je to určitě, má to s tím určitě něco společného. Vidíš to? Jo, já myslím, že úplně to odpovídá tomu, co jdeme na to a jdeme si registrovat název kapely. Konečně, po 5 letech. Registrovat název kapely. Já občanku tady mám a jestli nějaký dokument je potřeba, tak... Tady ne, jo. Tady taky ne. Tak já nevím. Tak nic. A nevíte, kde se to můžeme dělat? Nevíte. Týba. Tak nic, díky, naschle. Tak já vlastně nevím, co si tyko myslet, protože to mělo být tady. Jako, popravdě, tohle to je asi... To by mělo být ono, ne? Marku. Ukaž to. Jo, tady to píšou, hele. Registrace kapel. Tak jdem na to. Registrovat název kapely jeden, band jeden. Ne. Tak jo. Pažalce. Můžeme si u vás registrovat název kapely? My jsme slyšeli, že to má být tady. Registrovat název kapely. Jednou registrovat název kapely, tady. Ať já jsme, už se nevracej. Sorry, no. A už se nevracej. Bylo nám řečeno, že si můžeme u vás registrovat název kapely. Máme tady, co mám? Máme dokumenty všechny. Občanku máme? Máme. Kapely, to záleží. Díváte název? No. Maniak jste na konci, já nevím, jestli se to budete psát, nebo jestli text, jak se to dělá. Nevíte jo, ale nám říkali právě ty na moci, že můžeme u vás. No, v korálkách, jo.
Zabrala ta? No, a tak to asi nevadí, když si mě hlavu poslouchat, tak jsem bezprávně. A sem nechodí takhle kapely, si registrovat názvy. Hmm. Jo, ale spíš takový ty, já nevím. A ta dechovka. Dechovka, tak to ne. Tak možná třeba jednou se změníme. A pak... Takže tak příště. Tak díky. Tak jdu pro den. Naschled. Tak jsme se dozvěděli, že by to mohl být nějaký pouliční prodejce, takže registrátor, takže to zkusíme. A tady jsme potkali slečnu, která si myslím, že by to mohla být. Dobrý den, můžeme mít takový dotaz. My jsme z kapely a bylo nám řečeno, že si můžeme tady u vás registrovat název kapely, jestli to je možné. No jako ne, ale nechcete nějaký kokain? U vás asi ne. Prosím. U nás asi ne. Ne jo, ale máme fakt jako, máme občanky, máme v podstatě úplně všechno. Jo, tak jsme na to asi kápli, já si myslím, že tohle ten obchod by mohl být ten správný. Jdeme na to. Dobrý den. Já, prosím vás dotaz, bylo nám řečeno, že si můžeme u vás registrovat název kapely, jestli to je správně. Máme občanku, máme úplně všechno. Název kapely ne, ale nechcete třeba dildo? Co myslíš? Já nevím. Bílý nebo černý? Já bych vybral toho černýho, no. Takže můžeme, super, tak dík moc. Tak, tak jsme totálně pohořili, byli jsme, myslím si, všude, kde jsme mohli být. Já nevím, co teďko dělat dál, no. Napadá ti něco? Kecáš. Dobrý, nějaký. Známý číslo nějaký. Pak? Ano, prosím. Ty vole, no. Kájo, nazdar. Víte, že máš moje číslo? To je Kája, jo. To je Kája. Kájo, já tě miluju. Konečně. My tě scháníme celý den. Jsme byli u tebe doma. No vůbec nevím, co to. No prosím tě, chceme registrovat kapelu. Říkal ti to manažer, říkal, viď? No. Že jo, takhle. Tak super, tak už vím. Děkuju moc, Kájo, děkuju. A my to jdeme udělat teda. Měj se hezky, ahoj. Takže díky Kájovi máme všechno hotovo, všechno registrováno a taková rada pro vás, kdybyste někdy něco potřeboval zřídit nebo se nechat poradit, tak určitě Kájo Gota.